Ahoj všem, zdravím vás, tak jsme zase tady, dneska se společně pustíme do velkého Fiata. Ještě taková drobnost, psali jste, že byste rádi věděli případně práci i v top-down pohledu z hora dolů, tak já zkusím nainstalovat ještě GoPročko, no a uvidíme, jak se tomu bude dařit a jestli se to bude líbit. Jsem rád, že mě sledujete, jdeme na to. Vidíte, všecko máme nachystáno, takže co tu všechno máme? Podvozek, kompletní část podlahy, část interiéru, nachystanou palubní desku na zkompletování, no a samozřejmě nářadí, kafe a VDčko. Kafe musí být. Všecko ostatní mít nemusíme, ale bez kafe to nepojede. Jsem to pořád já, i když jsem změnil model, protože jsem si vzal pracovní tričko, abych v té košili by se mě blbě hýbalo, potřebuju mít volné ruce. Takže máme si přesně vzít tenhle ten kus. No a jdeme na to. Takže to jsem byl trošku důraznější. Máme sundat z toho ty kryty, které řeší to podlapení. Tak si to napřed utřem. Tak a uvidíme, jak to tam jde. Takže říkají, že máme sundat tyhle ty díly, jasně, otočíme to. Tak. Takže 47Ačka nainstalujeme. Jsou stejně velký, mají nějaký zrady, nemají, takže přijdou sem. Doporučuju předtím vyzkoušet takzvaně na sucho, že všecko funguje. Pokud ano, pokud máte nehty, aspoň trošku, jako třeba mám já, tak doporučuji to dělat nehtama, protože se to špatně dělá pinzetou, tak toto bude jednoduchá instalace. Všechny čtyři otvory osadíme, silně přitlačíme. Jo, zase zkusím, jestli dírky pasují. Šup, tak, jsou tam. Tak, to tam proto, aby to z toho auta nevypadávalo. No a ještě díl 47B, který teda osazujeme taky sem, jenom se musíme podívat, kterou stranou to osazujeme. Takže dozadu, ano, podle otvorů montážních. Tak, vidíme, jak to půjde tady s těmi nehty. Půjde to, nebo to nepůjde? Půjde to. Všecko jde, jenom malí děti se to musí učit. Tak. Tak, šup. Je tam, jo? Tak, vidíte, sedí. To by se z toho taky člověk zbláznil. Teď, když už to máme nalepený, tak nás začnou upozorňovat, že tady u toho sloupku to má být rovně a tady ven to má mít ty zářezy. To nám řeknou ve chvíli, kdy to přilepíme. Tak budeme doufat, že jsme se trefili. Máme ty rovné strany vevnitř. Co bereme dál? Bereme díl 47E, což je tedy pedál brzdový. Takže tady ho mám. Beru brzdový pedál. Tak, tam ho nasadíme. Musím ho tady otočit. A nasazujeme tady do toho usazení, protože to bude fungovat jako brzda, která se bude sešlapovat. Tak teď nám tu bude samozřejmě půl hodiny padat. To nemůže být jinak. Tak. Tak, jak moc se bude hýbat. Teď se usadí pedály a musí se to přitáhnout. Takže tady máme pedál plynu, pedál brzdy. Sadíme to takhle. Vím, že zase máme nějaké škaredosti na tom, takže si trošku pomůžeme, protože tady jsou nějaké nálitky. To nám potom samozřejmě bude vadit. Ono by to relativně nevadilo, kdyby se tam potom na to něco nemontovalo. A to, že tam je materiál navíc, ten nám bude samozřejmě překážet. Tak to trošku začistíme. Osadíme pedály takhle.
Zákon posledního šroubováku. A prosto přirozený. Tak byť do plastu, tak si trošku si ho namočím, protože nebo si to musí dotočit kvůli kameře. Tak jak říkám, byť do plastu, tak si ho trošičku namočím, protože jo, aby to tam šlo líp. Plast je tvrdý. Tak, jedno APčko. Druhý. Tak, zase zašroubuju na fest, ale ne na zlomení. Tak, dobře. Toto je zrovna taková věc, která musí držet, protože... Tak, vyzkouším, že brzda se volně hýbe. Ještě mezi tím zjistím, že na brzdě je taky nějaký nálítek, který se mi úplně nelíbí. Takže máme přišroubováno. Vidíme, máme ho osazený. Tak zatím nám štěstí přeje, protože ta 46, která je reklamovaná, tak se zatím nemusela vůbec na nic použít, protože děláme někde jinde. Takže začínáme dílem 48.9, to je tady ten, což znamená, že budeme doplňovat ten střední tunel, který je nekompletní. Nezapomínejte pít kafe. Vy, co kafe nepijete, tak to nebudete mít určitě hezky. Tak, a 4 šrouby PPčka, nechci to opírat na tu řadičku. To je ono. Tak, 4 šrouby PPčka. Tak, vysypeme je ven. A zase jedem. Jeden po druhým pěkně. Moc se na to nedá tlačit, protože z druhé strany je řadici páka. Takže spíš jako takhle opatrně to přidržuju tou rukou. Nemůžu chytit osu. Vidíte, nejde mi to. Tak se s tím netejrám. Zvolím si jiný otvor. Vždycky platí, jo. Když se vám nedaří někde, opuste to. Běžte jinam, protože vás to bude ničit, že vám to nejde, navíc to nezafixujete ten díl, takže vždycky prostě běžte na tu druhou stranu a začněte z druhého konce. Tak, máme hotovo. Ruční brzdu si složíme. Ruční brzda se tímto chrát zpátky. Tady je akorát nějaký takový kousek, nebo zpátky. Ale je to spodní hrana, takže žádná cesta. Jak vypadá pěkně ta ruční brzda. Teďka opatrně zatlačit, ať to člověk neulomí. To já vždycky ještě spíš jako doporučuji zatlačit ne do toho prstem, protože ten plast je taky schopen se zdeformovat. Spíš něčím takovým. Do toho zatlačte, takže brzda už se ani nehne. Teď nasadíme na ten tunel, tady do těch otvůrků, tady do těch dvou montážních otvorů. Tak opatrně, tak aby si sedla, to musí sednout jak prdel na hrnec. Tyhle ty držáky pásů. Takhle, jasně. Je ono. Zase je to na dvou dírkách. Ty ale teda pro změnu vypadají hnusně. S tím si musí člověk trošku pohrát. Tak. Lepší. Tak. Tak, nasadíme. Jsme řekli tady na ty dvě dírky.
na dicht, takzvaně. Teď si máme sundat tyhle ty pásky, tyhle čtyři, a vlepit tam koberce. Jsem já nepochopil, proč se tam ty koberce nelepí před tím, než tam budu dávat tohle. Ty vole, to jsme zas u toho. Takže já normálně sundávám ty pedály, protože to přece není normální. Já to tam přece nebudu rvát pod těma pedálama. Ty pedály, to je tady na dvou těch a já si tam v klidu nalepím koberce. Teď už si na to tu pinzetku vezmu. Držej. No, teď tam teda slavnostně vrátíme ty pedály. Takže teď tady máme díl 49. Prahy. Tak, jdeme na to. Prahy a podběh. Takže zase ty díly musíme mít stranově označený. Levý, pravý. Trošku jsme ho tady očistili, protože byl tady takový chlupatej. A jdeme na to. Tak, přem to. Ořadit si páku, ale tak to můžeme, je to lehoučký. Tak. Takže, co? Jo. Dobrý. Jsem se nad něčím pozastavil, ale nebylo. Tak, utáhneme na fest, ale opatrně. Tak. Tak. Takže nasadíme ten druhý díl toho boku. No a zase MPčko. Tak. Má to tendenci se to vyvracet, takže přidržte si prstem, tam je opěrnej kolík. Takže máme našroubovaný MPčko. Tak a teď začneme nasazovat Prahy. A ten se tedy jenom zacvakává zvednutou drážkou ven. Jo. Je to tak. Šup. Dívejte, to tam jde dobře. 1, 2, 3. My jsme bratři. Zkontroluju, že to sedí. No, nemají úplně dobrý ten odlitek, vidíte, že je to prohnutý, takže teď je to otázka, co s tím. No, to je přesně ta nepřesnost, která v tom výlisku je, což je samozřejmě problém. No a teď jako jsme u toho, jo, jestli to mám prostě ustřihnout, přilepit, anebo se smířit s tím, že ten dílec bude prostě křivý. Tak já se s tím úplně nechci směřovat a nechci to ani úplně stříhat. Takže já tomu trošičku pomůžu tím, že zmenším ten čep. Jo. Trošku ho ustřihnu. Aby vlastně měla to tu vůli, tam chybí milimetr, jo. Takže dívejte, to je. Ustřihli jsme ten čep na půl, takže půl čepu je pryč. Tohle je přesně to, že buď ten model stavíte jako tak, aby vypadal, anebo to tam valíte jako z míchačky, jak říkal svého času nejpopulárnější český kuchař znovu. Uděláme to i na té druhé straně. I tady jsem ten čep zmenšil na polovinu. Tak. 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 I teď to máme krásně rovné. Nasadíme ty zadky. Jo. Jo, uší širší, tak oplama. To říkám, že to měli udělat hned. Máme tady sešit číslo 50. Tak, ukažte. Tady budeme kompletovat jenom ty. Aha. Tady nebudeme kompletovat vůbec nic. Snad.
tady si jenom složíme opěrky hlavy. Ježišmarja, tohle mě nebaví, když si člověk vůbec nezamontuje. Já si tady hodinu chystám bordel a abych to potom tady vyloupal z blistru a bylo po všem. Ten blistr je tvrdý, tak postupovat opatrně. Tak ovšem, že jo, tohle. Jo, ukážu na kameru detail, jo, to je prostě hnus fialovej. Tak, je to pryč. Takže ono je, tohle je gumový, tohle je plastový. Takže on mě ukazuje, jakým způsobem se to tam má dávat. Má to nějaký konus. Jo, nemůžete to obrátit. Je to konus, je to takhle jakoby sražený. Na jedné straně je to sražený. A ta stojka se do toho musí dát tak, aby ty nohy koukaly k tomu sraženému dílu směrem jakoby dolů. Takže takhle. No. Takhle, tak zatlačím a hotovo. A zatlačím a hotovo. No a protože tím jsme vyčerpali dnešní díl zásilky kompletně a už není co stavět, tak pro dnešek všechno. Já vám moc krát děkuju za pozornost, děkuju vám za to, že jste tady se mnou vydrželi. Pokud se vám moje videa líbí, budu rád, když dáte like a vpravo dole kliknete na odebírat kanál a budu vás rád vídat na kanálu Thomas Karst. Díky za pozornost. Ahoj.